co se musí změnit a co musí být lepší, tak je to zarputilost, agresivita, boj. My se musíme doslova vyšroubovat k maximálnímu nasazení a soupeř to určitě bude čekat od nás, to není nic, co by nečekal, ale nesmí to být jenom uslov, musí to být skutečnost. A potom ty taktické věci, to už samozřejmě s mužstvem jsme probrali. Duklu každý zná, jak hraje, víme, co se od ní dá čekat, je to velmi silný protivník po té kombinační stránce a určitě má ve své hře teď i jednu velkou výhodu ke své hře, abych tak řekl, že je v dobré psychické poloze. Ale my musíme prostě se mobilizovat a dát do toho ty základní atributy, který jsem jmenoval. A věřím tomu, že takové to heslo, že přes totální koncentraci, nasazení a boj bude, nebo je předpoklad i dobré kvality. Hlavně musíme být víc agresivní v osobních soubojích, nenechávat hráče přebírat jednoduše balon, a aby chodili do protiútoků a zkvalitnit koncovku. Čeká nás Dukla, kterou jsme na podzim v podobné pozici porazili, když jsme tam vlastně jeli po třech kolech s jedním bodem. Takže já doufám, že se nám to podaří i teď. Jsou třetí, tu svoji kvalitu potvrzují už několik let, kde jsou vlastně furt v první polovině, ale my do toho musíme jít naplno, aby jsme je porazili, protože my si nemůžeme vybírat, my musíme začít vyhrávat. Tak teď už nálada bojovná, všichni se těšíme na ten zápas, máme co odčiňovat, s tím do toho jdeme. No, samozřejmě po té prohře to nebylo úplně ideální, ale věřím tomu, že jsme si to vyříkali, vyčistili jsme stůl a teď půjdeme s čistýma hlavama do tohohle zápasu. Já doufám, že určitě, že nás ty lidi dopředu poženou, máme jim co vracet, dlužíme jim to a snad se to povede. Musíme se zlepšit asi ve všech parametrech, nechávali jsme soupeři hodně místa, nebyli jsme tak efektivní vepředu, oni naopak prakticky z každého protiútoku nám hrozili gólem. Takže musíme zvýšit agresivitu, bojovnost, nasazení. Myslím si, že když každý z nás tam nechá všechno a budeme hrát na hranici svých možností, tak ten zápas musíme zvládnout.